nejvýše postavenou slovenskou posádku, protože Jaro s Erikem vedou tabulku mistrovství Slovenské republiky. Podotkl, že jsou to mistři Slovenské republiky z roku 2015 a mají na svém kontě celou řadu úspěchů, nejenom na slovenských a českých tratích, ale svého času závodili taky v mistrovství. No.
Slovenská posádka, posádka, od které jsme toho hodně čekali, ale přesto si myslím, že Jaro s Erikem ještě předčili naše očekávání. Jak už tady zaznělo, jsou šestí absolutně, třetí v hodnocení mistrovství Slovenska. Nyní za slovenský šampionát od paní Zdenky Frývalské ze Slovenské asociace motoristického sportu. Jaro, pokud dovolíte pár slov. Já myslím, že kdyby vám někdo před startem řekl, že z Ústopeči budete odjíždět jako šestí absolutně, tak že byste asi byl spokojen. Tak jak to hodnotíte nyní po závodě? Tak ano, tak ty rychlostné zkoušky byly náročné, byli jsme zvyknutí na našu tovinu, tak kombinaci zaslal tom, tak jsme se s tím museli nějakou pretrápit ten první den, ale dneska už byl asi jiný, tak se nám dneska vyšlo krásně. Neprášilo se to oko. Tak jsme si krásně dozavodili. Šestí absolutně, třetí v hodnocení mistrovství Slovenska. Přivítáme